Dámy a pánové, máme tady poslední Book of Lorath, příběhové video k Diablu. A tak jako v předchozím případě jsem vše přeložil a nadaboval. V tomto videu budeme pojednávat o příběhu Diabla 3. Z nějakého důvodu se vynechal Immortal. Ale to vůbec nevadí, tak jako tak, užijte si jej. Pojď dál, posaď se. Vypustil si všechno to zatracené teplo. Tohle je nejchladnější noc, jakou si v téhle zmrzlé pustině pamatuju. Nejsem kuchař, ale podařilo se mi uvařit guláš z toho mála jídla, co mi zbylo. Posilni se. Tohle je poslední příběh, který ti musím vyprávět. Budeš potřebovat sílu, abys to ustál. Tohle je totiž příběh o konci světa. Vyprávěl jsem ti o statečných hrdinech, kteří porazili Diabla a Bála, o zničení hory Areat a světovínu Tyraelem, archandělem spravedlnosti. Následně se jeho podstata rozptýlila a přestože to žádný anděl předtím nedokázal, Tyrael byl schopen obnovit svou podobu v říši Pandemonium. Po desítkách let nepřítomnosti se Tyrael vrátil do vysokých nebes. Tam se snažil přesvědčit své druhy z rady Angeris, že jsou určeny k ochraně nevinných a že osud lidstva je pro budoucnost věčného konfliktu klíčový. Ti však zůstali oddáni svým zákonům a Tyraelovi nezbylo nic jiného, než se zdát své andělské podstaty. Než byl vyhnán z nebes, zbavil se svých křídel, aby přijal smrtelnost. A tak dobrovolně, co by zářivá hvězda, padl na Sanctuary, do trosek Tristramské katedrály. Nový Tristram byl vybudován nedaleko trosek svého předchůdce. Prosperující osada, domov Dekarda Kejna a jeho mladé svěřenkyně Leach. Byla to dcera Adrie, která kdysi žila v Tristramu a pod Kainovým vedením vyrostla v moudrou mladou ženu. Skupina dobrodruhů z celé Sanctuary se vydala prozkoumat padlou hvězdu. Místo toho našli muže, který ztratil paměť. Ve snaze pomoci tomuto padlému cizincu vyslal Kain dobrodruhy, aby získali zpět jeho roztříštěný meč, který se rozptýlil po okolních krajích. Tato výprava stála Dekarda jeho život, s rukou Magdy, mocné vůdkyně fanatického sabatu oddaného Belialovi. S posledním dechem se Kainovi podařilo cizincův meč opravit. Tím obnovil Tyraelovu paměť i samotný meč spravedlnosti, Eldruin. Věřím, že za tento a mnohé další činy by historie Dekarda Kaina zařadila mezi největší z Horadrimů. Představoval to nejlepší, čím horadrimský řád může být. Jeho přínos horadrimům a lidstvu samotnému nelze přeceňovat. Ten, kdy nás opustil, byl pro všechny temným dnem. V té chvíli hluboké ztráty a zármutku Leach přemohla temná síla v jejím nitru. Když se tato síla uvolnila, byla dost mocná na to, aby Magdu zahnala. Toto bylo první znamení, že její osud byl krutě poznamenán silami většími, než kdokoliv tušil. Po Kainově smrti vystupovali dobrodruzi Magdu do Kaldea, kde se Belial, aniž by to věděli, osobně vydával za vládce tohoto regionu. Jejich pronásledování skončilo ve vyprahlých pouštích Kedžistánu, kde se střetli s Magdou a skolili, čímž pomstili Kainovu smrt. Hrdinové našli dalšího spojence v Adrii, matce Leach, která chtěla své dceři pomoci zadržet narůstající temnotu. Pomohla jim odhalit polohu černého kamene duší, výjimečného artefaktu vytvořeného horadrimským odpadlíkem Zoltunem Kule, který dokázal načerpat esence andělů i démonů a poté je trvale zničit. S černým kamenem duší v rukách se hrdinové postavili Belialovi a odhalili jeho velký klam. Porazili jej a uvěznili v tomto žaláři z kameny duší, ale jak jsme se již mnohokrát přesvědčili, zlo nikdy nezůstává nečinné. Asmodan, pan hříchu, podnikl odvážnou invazi do Sanctuary a hledal černý kámen duší pro sebe. Všechna velká zla, kromě jeho samotného a Diabla, byla uvězněna v kameni duší, což Asmodanovi poskytlo příležitost stát se prvotním zlem. Jeho obrovská démonická armáda vyrazila z kráteru Areat jizvy, která zůstala po zničení světovínu. Družina spěchala na pomoc vojskům pevnosti Bastion, jediné obrany proti Asmodanovým silám.
Ačkoliv byla pevnost poničená, dobrodruzi se probojovali přes legie démonů a přemohli pána hříchu v srdci samotného kráteru a zapečetili jej v černém kameni duší. Zdálo se, že se karta obrací ve prospěch lidstva, ale Adria měla jiné plány. Lhala o černém kameni duší, neboť jej použila k zadržení esencí všech sedmi velkých zel, zatímco Diablo sám byl nespoután. Čarodějka pak nabídla Leach, svou vlastní dceru, jako tělesnou schránku pro Diablův návrat, což byl čin, který plánoval od početí svého dítěte. Když u ní v Tristramu kdysi Aidan hledal útěchu, Adria se jí zavázala do služeb pána Děsu. Pod rouškou své starostlivosti využila princova trápení ve svůj prospěch a umožnila tak Diablovi prohloubit svou moc nad princem. Když odešel jako temný poutník, odešla i Adria. Brzy poté mu porodila dítě, Leach, kterou zanechala v Kaldeu v péči svého dobrého přítele. Děti by neměly být trestány za hříchy svých rodičů, ať už jsou jakkoliv závažné. Od okamžiku jejího narození byl osud Leach neoddělitelně spjat s Diablem. Jeho podstata byla součástí jejího stvoření. Po odhalení Adriany zrady se Diablo zmocnil černého kamene duší a použil ho k tomu, aby do sebe převedl esenci všech pánů pekel. Překypující mocí přetvořil tělo Leach do nové, děsivé podoby, prvotního zla. S nově nabitou silou se zaměřil na kořist mnohem významnější, než je náš svět, na prosté zničení vysokých nebes. Svou nevídanou mocí prolomil pán Děsu diamantové brány vysokých nebes. Vlastnoručně porazil Impéria, vůdce rady Angiris. Pouhou myšlenkou prvotní zlo otevřelo uvnitř stříbrného města pekelné trhliny a vypustilo přisluhovače hořících pekel a mohl tak pokračovat směrem k samotnému křišťálovému oblouku. Zatímco démoni pustošili stříbrné město, hrdinové se dostali na nebeskou půdu. Probojovali se hordami démonů, pomáhali nebesům, kde se dalo, a brzy dorazili na vrchol stříbrné věže, aby se utkali se samotným Diablem. Navzdory všem předpokladům bylo prvotní zlo poraženo a jeho podstata byla uvězněna v černém kameni duší. Tyrael se vrátil k radě Angiris jako smrtelník, nyní stělesňující aspekt moudrosti, a na okamžik se zdálo, že by v Sanctuary mohl zavládnout mír. Ale jak dobře víme, mír netrvá věčně. S vysokými nebesy nebylo vše v pořádku. Desítky let před Diablovým útokem na vysoká nebesa Maltael opustil radu, nebesa i své postavení coby aspekt moudrosti. Spoušť věčného konfliktu se musela podepsat na Maltaelově mysli. Často přemýšlím, co viděl, že se rozhodl vzdát moudrosti ve prospěch smrti. Maltael dlouho toužil po ukončení věčného konfliktu a s Diablovou porážkou konečně spatřil svou šanci. Když bylo sedm velkých zel pryč, upřel svou pozornost na lidstvo. Maltaelovi však nešlo o získání našich srdcí a myslí. Jeho řešení bylo mnohem prostší a mnohem mrazivější. Pro Maltaela lidstvo nikdy neznamenalo víc než jen pouhé splozence démonů. Aby věčný konflikt dospěl ke svému konci, bylo třeba vyhladit všechny démony. Aby však Maltael dosáhl svého definitivního cíle, musel získat černý kámen duší, který byl nyní v držení zbytku Horadrimského řádu. Za svůj život pravděpodobně vděčí meči Eldruin. Oné první konfrontaci s Maltaelem v černých tunelech Rakisovy hrobky jsem čelil samotné smrti. Zatímco moji bratři umírali, já byl chráněn za magickým štítem, který Tyrael vyvolal pomocí svého meče. Když jsme se vynořili v ulicích města, čekala nás nepředstavitelná hrůza. Maltael a jeho smrťáci se svou kořistí v ruce pustošili Westmarch. Brutální masakr, kterého jsem tam byl svědkem, mě málem zničil. Sklízeli duše lidí. S každou další smrtí byl Maltael mocnější. Maltael brzy odnesl černý kámen duší do pevnosti Pandemonium, kde začal manipulovat s jeho mocí. Dobrodruzi se snažili zjistit, kam zmizel, a obrátili se na jedinou osobu v Sanctuary, která mohla znát Maltaelovu polohu, zrádkyni Adrii. Čarodějka však nechtěla spolupracovat a proměnila se v děsivé monstrum posílené magií krve.
Dobrodruzi vykonali definitivní spravedlnost nad Adrejnou zradou. Skolili tuto ohavnost a vydali se do pevnosti Pandemonium, aby se postavili Maltaelu. Když dorazili na místo, bylo už pozdě. Maltael již vyslal černý kámen duší do Sanctuary a ten plnil svůj temný účel. Vytrhával démonickou podstatu z každého člověka. Osvobozením duší svých vlastních vůdců, hrdinové splynuli se smrtí. Konečně byli schopni bojovat proti Maltaelovi na vyrovnané úrovni. Následovala velká bitva. Poslední svaze zajistit si vítězství Maltael roztříštil černý kámen duší, aby se zmocnil síly velkého zla, dosud uvězněného uvnitř. Hrdinové se statečně semkli při obraně Sanctuary. Síla duchů uvnitř jim umožnila porazit samotnou smrt. Následky Maltaelova použití černého kamene duší způsobily, že Tyrael odešel ze Sanctuary a zanechal nespočet mrtvých. Co se stalo s Diablem, zůstává záhadou, která mě pronásleduje dodnes. Dal jsem přednost samotě a pivu před marnou snahou vrátit světlo do našeho světa. Ale jsou chvíle, jako je tato, kdy cítím, jak se naděje snaží znovu zapustit kořeny. Ale doufat ve spásu a přitom nedělat nic pro její dosažení přináší jen zkázu. To jsem se naučil už mnohokrát. Posuzuj člověka dle jeho činu, nikoli podle jeho slov. Lilith se vrátila. Stejně jako já, cítíš v rostoucích stínech dceru nenávisti. Nemohu již bojovat o celý a krví, ale snad znalosti, o které jsem se s tebou podělil, poslouží jako brnění v tvém vlastním boji s přicházející temnotou. Opatruj se, mladý učenče, ať už tě tvá cesta povede kamkoliv. Pro tvé dobro doufám, že povede jinou cestou než ta moje. Přátelé, tohle byl poslední Book of Lorat. Já doufám, že jste si tyto 4 lore videa z mé strany užili, doufám, že vám překlad posloužil a snad se uvidíme zase příště u nějakého dalšího lore videa. Do té doby děkuju vám za vaši přízeň, za vaše komentáře, lajky a u dalšího videa. Čau.